je na stole migrační pakt o něm bude dnes rada ministrů financí rozhodovat migrační pakt bude přijat opozice říká že tím vlastně zveme migranty do evropské unie jak to vidíte vy myslím že ano v tom souboru všech těch opatření, které nejsou nikde sjednocená, tak není nikde řečeno jasně. Například Evropská unie nikdy nelegalizuje pobyt těm, kteří přijdou do Evropy nelegálně. To tam prostě nikde není. Stále se mluví o běžencích, nemluví se o migrantech a není tam řečen žádný strategický cíl. Nechceme, aby sem chodili cizinci, kteří zde nemají co dělat. Nikdo vlastně neví, čeho se má dosáhnout. Azyly se udělují paušálně. Podle toho, z které země, alespoň deklarovaně, ten člověk přichází. Takže potom dochází k těm trapným incidentům, že lidé, kteří byli v islámském státě někým týráním, mučeni, tak své mučitele poznávají v Německu po letech, protože všichni tam mají azyl. Hmm. Stále platí, že zhruba 40 žadatelů o azyl dosahuje tedy toho kladného výsledku a azyl mu je udělen? Zřejmě ano. Zřejmě ano, to jsou ta statistická čísla a kromě toho je spousta lidí, kteří potom získávají pobyt na základě něčeho jiného. Sloučení rodin, vyživovací povinnost k občanovi Evropské unie, to znamená, že tady ty, ty, ty kluci někomu udělají dítě a tak dále a tak dále. Ten absolutní počet za loňský rok 380 tisíc, bude letos to číslo vyšší, nižší? Záleží na tom, jak se budou vykazovat ve statistikách, protože mnoho lidí přijde do Evropy a než se dostane do kýžené destinace, tak se nikde neobjeví. Lidé, kteří přicházejí těmito trasami, se ve skutečnosti objeví teprve až tehdy, když požádají o azyl nebo ani nepožádají o azyl v některé z cílových zemí. Rozumím, tedy ta absolutní čísla jsou někde úplně jinde. Ta migrace je stále v takovém množství, jako tomu byla loni? Podle mě ano podle mě pořád na cestě je nestenčené množství lidí, spíše možná více. Pokud jezdím do těch zemí, tak tam je neustále zásobárna těch, kteří jenom čekají na příležitost, aby se zase dostali do Evropy.